druhé ksácký Let's Play s Pedrem vám přináší herní monitor BenQ RL2455HM, nové herní produkty MSI Gaming, prázdninový Big Shock Party Pack, nabušený počítače HAL 3000 s limitovanou edicí Minecraft, herní periférie GX Gaming a internetový obchod Alfa.cz, prodejce certifikovaných Minecraft triček. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u 46. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft na kanálu Grunex a dnešní díl je velmi speciální. Za prvý... Moment. Kikiriki! Vítám vás u dalšího dílu mého inteligentního Let's Play. Ne, dobře. Já jsem zapnul video a vůbec nevím, co budu dělat. Vůbec, takže mám, jakoby nemám špatnou náladu, mám chuť natáčet, ale nevím, co budu dělat. Já si ani nepamatuju, jak toho natáčím, co jsem dělal minule, nebo jestli jsem něco slíbil, nebo ne. Ale chtěl jsem ukázat, že jsem taky pěkný kohout. Moment, počkej. Tak já to vidím tak, že dneska asi budeme designovat nebo něco takového dělat. Mohli bychom, já vím, co budeme dělat. Dneska bude takový kecací pohodový díl. V první řadě si uklidím u sebe, že jo, to nikdy neuškodí, mít pořádek ve věcech, takže si půjdeme uklidit. To je dobrý, to je hodně dobrý. Jinak fakt říkám, těšil jsem se hrozně na natáčení. A já vím, měl bych makat a stavit Enderman formu, já vím, ale prostě je na mě toho moc, nechte mě bejt. Ne, já každopádně na to nekašlu samozřejmě, ale teďko nebyl čas a měl jsem teďko fakt chuť natáčet, tak jsem prostě řekl, budu natáčet i přesto, že nemám jakoby nic připraveného, což sami víte, že už musím, že jsem se v tomhle hodně zlepšil za poslední dobu a že se mi tohle nestává už v podstatě skoro nikdy. Tak moment, ale kde mám ty? Počkej, sem si uklidím vás, to vím. Bez toho si uklidím sem, to vím. Pistny si uklidím sem, to vím. Tebe si uklidím sem, to vím. Mob drop si uklidím sem, to vím. A sem si uklidím sklo, to vím. Tak, výborně. Sekirka. Mám nějakou lepší sekirku. Efficiency unbreaking, výborně. Normál, ne. Tady si to užívám. I proto mě... Let's play tady, hele, já mám 27. level. Co mám tady vlastně? Jo, nic, půjdeme na dřevo, mohli bychom se projet někam na koni, je ono je tma, jo. To nevadí, snad vyjde slunce. A fakt jsem se těšil na ten let's play, takže to už jsem říkal asi 100krát, takže tak. Jinak taky už je to masakr číslo, že jo, 46. díl, já jsem teď koncem donatáčel 102. díl mýho Minecraftu. Ono zrovna vychází slunce. Čau, jak se vlastně jmenuje? Jak se jmenuješ? Tak moment, tak to se jdu vyspat. A nebo nejdu. Já nemám ani u sebe torče, jdu se vyspat. Hopiný. Žbloňk. No, dneska to bude hodně drsný, teda. Původně jsem chtěl designovat, ale rozhodl jsem se, že se mi tady všude všechno líbí. Mohli bychom si jít nadizajnovat ten důl dole. Ještě, jak to vypadá. Mohli bychom si jít udělat přístup k tomu dolu i. To bychom mohli, tak to půjdeme udělat, ať nežeru, že je to, tak něco uděláme kloudnýho. Tady si vezmu nějaký schody, nějaký tebe. Tak já potřebuji nějaký normální schody, že jo. To znamená, že tady já už bych chtěl tady klesnout. Já už můžu začít klesat už tady. Ne, nemůžu, musím až dál. Musím tady až začít klesat. Pojď sem. Klesnout. Tak tady bude jakoby, jasně. Tady bude jakoby zeď. A tady dolů povedou schody, což znamená, že tady může být první schod. Tak, tady jdeme níž a níž. Protože tyhle ty točitý schody jsou otřesný, že jo? To samozřejmě chápu. Hele, on tam bude. Jo, dobré. Tyhle ty točitý schody jsou otřesný. Tak. Já si ale vezmu, chlapci, protože abych to tam mohl rovnou potom opravit. Jinak vyšel nějaký snapshot 1.7, hodně se mi líbil, koukal jsem se na jednoho let's playera, na kterého se občas kouknu, právě i hlavně kvůli tomu, že točí tyhle věci.
A jako vypadá to hodně luxusně. Hodně luxusně. A super, vyšlo mi to krásně. No. To není zas tak krásný, ale to nevadí. Tak jak to tady udělám teďkon? Udělám to jakože, aby to vypadalo takhle. Počkej, tebe potřebuji teda odkopnout. Počkej. Tak tady to takhle potřebuji odkopnout. Tak, pojď sem. Tady potřebuji takhle udělat zeď. A udělám ji až sem? Asi jo, asi uděláme až tam. Tady to trošku ještě zvednu. A další ten. Pojď. A jak máme udělaný strop tady? Počkej, já to ještě tady doplním. Jo, já nemám. Dobře. Tak si jdeme pro ty. Pro šutráky. No a aspoň jsme se donutili k něčemu kloudnému. Já nemám žádný normální šutry. Ale mám vypálený šutr tady. Kolik já mám uhlí? Já mám docela dost uhlí. Tady mám vypálenýho šutru hodně. Tak to je dobrý. To je fajn. Tak to nemusíme hrotit. Uděláme si nějaký vypálený šutr, ten se vždycky hodí. Teda uděláme si nějaký briky. Když chci mít design v brikách. Brick design. Takzvaný brick design. To znamená, že tady bych to mohl... Když bych to tady mohl rovnou normálně takhle to, že jo. Takhle si udělal vstup do toho. A rovnou to jakože úplně nedizajnovat. Tady to zatím osvětlím. Jo, jednou torčkou to ale neosvětlíš, Pedro. Jednou torčkou velkou místnost neosvětlíš. Tak pamatujte si toto moudro. Další z mých klasických mouder. Jednou torčkou velkou místnost neosvětlíš. Šesti torčkama na jednom místě si nepomůžeš. To je další. Další jasno. Tak, co tady to jako? Co to je? Já to radši do toho nebudu kopat. Radši nebudu drážit nohou hada, busunou hada. Tak. Stěny by měly být čistý, že jo, jsme říkali. Jakože bych to neměl... Stěny by měly... Strop jsme nechávali jakože takový, aby byl standardní. Tak moment, ale počkej, tady se mi to nelíbí. Tady to nemůže být takhle. Jasně. Počkej, no, když mi utečou, slepice jedny. A proč to tady má být takhle úzký? Proč to nemůže být široký? Proč by to tady nemohlo být široký? Proč to nemůže být široký? Proč to dělám takhle blbě? Proč by to nemohlo být tady? Tady by to mohlo být, to si ověříme. Jasně, tady ten schod může. A tady taky může být. Proč to dělám takhle ošklivě, když to můžu udělat hezky? No, dokonce krásně. A tady taky. Kvůli těm slepicím? Proč jsem to dělal takhle blbě? Pojďte sem, slepice. Počkej, to ne. Takhle od spoda. Tak, holky. Mazejte. Mazej ty slepice jedna. Mazejte pryč. Nebo vás všechny zabiju, co tam budete. Mazej, tak výborně. Tak, dobrý. Tak, dávám sem svítilko a nechte mě bejt. Ne, mazejte! Mazej, slepice, pane bože, utekli mi všechny slepice, pane bože, slepice jedny hloupí, ty svině, pojď sem, já tě zabiju, tak máte za to, že mi utíkáte, tak, výborně, tak ještě tady je kus slepice, tak super, výborně, počkej, proč jsem tady zase takhle blbě, ježišmarja, tak, výborně, tak teď to konečně můžu odkopat tady v klidu. Tady ten strop, tak tady to takhle pěkně, počkej, tady to vezmu až sem. Si myslím tady, že by to mělo stačit. Tak, no krásný, tady budeme dneska celý díl dělat přístup do toho. Tak tady bude teprve stěna, že jo. Konečně si to pochopil, Pedroušku. Dáme si sem nějaký provizorní světlo. Teď tady bude teprve stěna, že jo, Pedroušku? Tak. Tady to taky dáme pryč. Doufám, že tam neodkopnu nějaký redstone nebo něco takového a neměl by tam být, nevím o něm. Tak, výborně, nadizajnujeme to hned, tak si doděláme schůdky. Nicméně tady už to takhle můžeme aspoň položit. Pojď sem ještě sem. Tak. Ty jdi pryč. Tak a ty jdi sem. Ne, sem, tak. Výborně. Tak, potřebuji dřevo. To potřebuji. Tady to uděláme podobně jako tady. To znamená, že si uděláme... Nemám nějaký? Nemám. Jo, a já mám dost dřeva docela hezky. To je příjemný překvapení, že mám tolik dřeva. Tak, výborně. 40 schodů by mělo stačit. A
tady si uděláme vlez dolů, což znamená, že tady to musí být to, tady musí být dřevo. Výborně, dokonce mi zbylo nějaký dřevo, super. Tak a tady to uděláme takto. Tak, no jasně. Jo, dneska to je hustý díl. Počkej, tebe sem. Já tam nemám rád ty dutý prostory. Tak, tak, tak. Super. Ne. No, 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 no. Hezky. Hezky. No, já myslím, že pěkný. Tak výborně. A teďkon tady to nějak musíme nadizajnovat, jakože. Aspoň jakože to udělat nějak, nevím. To udělat takhle třeba, takhle vysoký. Co? Tady to je dost nízko, že jo? Tady to nemůžeme být takhle, takhle. Tady takto. Jdi pryč. Tady by to mohlo být klidně takovýhle výlez velký, úplně. Hm, schody mám tady, fajn. Takže schody, když dáme, počkej, je to dobře, je to dobře. Když dáme sem takhle. By to mělo být OK. Jo, to není špatné. To není špatný, vůbec to není špatný. Tady si ještě udělám nějaký, mám nějaký? Nemám. Proč se furt ptám? Děláme si hodně. 40, taky výborně. Však to vypadá. To nevypadá vůbec špatně. To nevypadá, možná to mělo být ještě o jeden. Ne, to je dobrý, to je dobrý. To je fajn. Tak, tady to dodizajnuju. Tady stěny, šup, šup, ne. Tak výborně. Tady to opravdu má smysl designovat, Pedro, fakt. Jej, Pedro, ty jsi jelimon. Jelimon jeden. Jelimon, jelimon. A ještě bychom měli udělat osvětlení. A ty stěny tady by měly být čistý, že jo? Ty stěny by měly být čistý, což znamená tady to pryč, tady to všechno pryč. Je, ale jsem rád, že jsem se do toho vrhnul nakonec. To je dobrý. Já většinou to tak mám, jo, že když jsem třeba nevěděl co, tak nakonec vymyslím něco jakoby relativně v úvozovkách kloudnýho, jo, že to není zase taková blbina, ale dneska jsem fakt teda netušil. To bylo výborně. Tak, tak, tak. Tak, to už vypadá hezky. No, ale to už je krásný teďkon. Jej, to je hezký. Je, to se mi líbí. To vypadá fakt pěkně. To se mi líbí. To jsem rád, že jsem to udělal, že jsem se dokopal k tomu. To je super. To je super. Tak, pojď sem. Ještě co tady? Tady bych to možná udělal. Aspoň takhle, jakože. Už to máme, tak tady to takhle nadizajnovat. Aspoň takhle. Aspoň trošičku, ať to trošku lícuje s tím. Tak, počkej. A teď ještě si půjdeme pro redstone lampy a rovnou to... ta slepice tam. Slepičí hlava. Tak, moment. Tak, tak. No? Co na to říkáte? Počkej, ještě světlo. Ještě dáme světlo. Máme nějaký redstone lampy. Jednu, to je málo. Máme nějaký... my nemáme glowstone. No, 4 nám snad budou stačit. Tady redstone máme dost. Tak 4 redstone lampy nám snad stačí, no. 4, počkej, mám nějaký páčky, nebo tyhle ty mám tady, dobré. Tak kam vás dám, holky? Bych dal jakože... Počkej, tady je nějaký světlo, není taky. Já bych dal asi jednu hned tady na začátek. To znamená tady hned naproti. Tady. A druhou někam jakoby skoro dolů, ne? Tady. Počkejte, tady na těch schodech. Tady. Tady. Tak co tady? Tam nevidím nic. Tak počkej. Šup. Co tady? Doufám, že tam... toho jsem se bál. Toho jsem se bál. Takže tady budeme muset dát o jednu vejš. Nebo to dá do stropu, no. Toho jsem se fakt bál, tohle. Pojď sem. Tak to dáme do stropu, moment, já si tady udělám nějaký provizorní světlo. Jenomže ve stropě to zase nebude, no. To nebude tak hezký. Nic, jednu dáme sem, takhle nahoru hned. Jednu dáme sem, takhle nahoru.
Tak, to už jsem se takhle rozhodnul a tak to prostě bude. Doufám, že se něco neodkop důležitýho. Snad ne. Tak, moment. Počkej, já tam můžu dát vlastně rovnou redstone lampu. A můžu tam dát páčku. Šup. To by nemělo ničemu vadit, ne snad. Tak tady je jedna. Tak tady bude druhá. Redstone lampa, výborně. Tak tady nahoře už světlo je. A teď ji musíme dát někam vejš, tak ji musíme dát sem. A sem. Počkej, říkám to dobře. Co tady, když to odskopnu? Výborně, tak to tady jde, jo. Tak počkej, ale teď já tam dám asi radši tebe. To je tady. Jo, bingo. Tak výborně. Pojď sem, šup, šup. Co poblbnu? Šup, šup, šup. Tada, a je to hotový. Jo, super. Tak fajn, máme hotový přístup, který jste tolik chtěli, takže jsem splnil vlastně i váš. Tady by mělo být ale ještě jedno světlo někde. Tady bude určitě ještě někde jedno světlo, budeme muset dát minimálně. To si s tím pohrajem příště. Já už to dneska nebudu protahovat, mně se to líbí, je to hezký. A tady ještě potom, tady mě teď hrozně jsem si oblíbil v těch dolech, tak se mi strašně líbí dávat dolů ten štěrk, jo. Já to ještě to rychle udělám, to se mi fakt líbí hodně. A je to super použití štěrku, je to takový, fakt to vypadá moc hezky, fakt moc pěkně, strašně se mi to líbí. Já to tady asi udělám úplně jakože takhle ještě přístup jako takhle, takže tady dáme ten štěrk. Že jako se tady prostě, aby tady hned bylo vidět, že se pohybujeme v uvozovkách na branch mineu, že prostě branch mine bude podle toho, že tady bude, že bude na zemi štěrk, jo. Tady buď to zahážu, buď tady udělám stěnu, teda. Jo, že tady prostě vlezu a tady bude stěna, tady bude vchod rovnou za roh, anebo to nějak ještě rozmyslím, ale každopádně teďkon to udělám takhle, jenom tu cestu k tomu. Doufám, že štěrku mám relativně dost. Přesně, to je přesně to, co člověk čeká, že štěrku má hafo vždycky. Každý má štěrku hodně a nikdo neví, co s ním. A tohle to je skvělý způsob, jak ho využít, ten štěrk. A vypadá to fakt hezky, fakt to vypadá moc pěkně. Ještě si možná nadizajnujeme někdy ten důl jako takovej. Jste to stejně chtěli, ten design, že jo, dělat dost, takže tím jsem, a samozřejmě Ender Farmu, já to vím, že je to, ale... Jak říkám, dneska jsem měl strašnou chuť natáčet a na Ender Farmu potřebuji být přípravy a já teďko nebyl nějak moc času, když to znáte. Tak vidíte, to vypadá prostě mega luxusně. To vypadá fakt hezky. Tady každopádně bychom mohli udělat jakoby potom v okolí. Bychom mohli udělat tmavý dřevo. Já bych chtěl něco, aby tady bylo hned poznat, že jsme prostě na branch mineu, jo. Což znamená, že by mohlo být tmavý dřevo tady. Po okolí. Co je tady? Počkej. Jo, ty jsou nic, ne, co je tady? Farma na pavouky, jasně, jak to si, no. Si tam radši dám hned nějaký tmavý dřevo, jestli mám, a hned si to pojmenuju, abych na to nezapomněl. Skelet, farma, no. Počkej, proč tam takhle blbě? Ne, nahoru, ne, jedna, ne, tak. No, pavouky. OK. Tak, výborně. Jo, uděláme tady trošku jiný design, malinko. Malinko jiný. Tady dole. Tak tady ten roh bude, počkej, tady, ale to se mi nebude líbit. Tak ne. Tak tady uděláme, až budeme u těch, což znamená, že tady odsud začneme. Tak jen to bude. Tak tady to trošku může takhle ještě udělat. No, super. Tak a tady dáme dřevo. Moment, jdu si pro dřevo. To ještě rychle zvládnem. Tak nakonec z toho byl docela hezký díl. Teda, takhle jakoby musím říct, že jsem se vybičoval k nějaký aktivitě. Myslel jsem, že tak budu bezmyšlenkovitě tady běhat. Jo, takhle jsi to udělal. Jsi to fakt líbí, no. Je škoda teď končit, takhle mám ty doly blízko, no jinak to vyjde líp na povrch, ale je prostě, jo, a je hned znát, že to je prostě branch mine, že to není, že tady nejsme někde jiný, prostě víme, že jsme tady v branch mineu, takhle, jo, vidíte to? A tady klidně ten čistý shooter můžeme nechat, to vůbec nevypadá zle. A nebo tam uděláme ještě ty, uděláme tam
wow, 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 wow. Nic, já ty slepice stejně nenávidím. Z té jste mi vždycky štvali, slepice blbý, tak, dobrý, uděláme to jindy. Už to nebudu prodlužovat, teď to tady jenom tak provizorně osvětlím. Já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám tenhle díl líbil, pokud ano, rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. A budu se těšit s příštím let's play ze hry Minecraft na kanálu Grunex, kde budeme zabíjet slepice. Tak jo, mějte se, ahoj.